O co vám nešla karta? Pauze s vámi urobím krátký proces. A na večer s vámi nikdy nepůjdem. Doporučoval bych formulaci, zatím se nejsem jistá, jestli s vámi na večeři půjdu. Proč máte takový předsudky vůči politikům? Politici jsou kreténi. Tak snad v každém zaměstnání jsou dobrý i špatný lidi, ne? Mhm, to platí. Ale v politice jsou jen kreténi. Za mě přece musíte cítit, že se snažím dělat dobrý věci. Kreténi, kteří chcou robit dobré skutky, jsou nebezpeční, lebo ty dobré skutky robí kreténsky. Dobré skutky, které riedí kreténa, je jako voda, která riedí hovno. Když riedíte vodu s hovnom, vznikne čo? Sračka. Jste podmanivá. A velmi oceňuji vaši slovní zásobu. Kecáme nebo hrajeme? Promiňte, že vyrušili. Tak asi pokračujeme, ne? Beze čeho?